Milí lvíčci, jdeme se podívat na vás, i na mě, kopu za váš tým. Co nás čeká v posledním měsíci tohoto roku? Byl to rok zajímavý, byl to rok důležitý, hodně nás naučil, hodně nás posunul. Hodně se pročistilo v našich životech, teď myslím všeobecně, nejenom jakoby u lvů. O měsíci prosinci nebo o decembru, povídala v samostatném videu, takže se nebudeme teď věnovat úplňku a novoluní a těm energiím, každopádně numerologicky to bude velice nabitý měsíc. Tak, tady vyskočila kartička dvojka poháru, dualita, láska, tak to je hezké poselství, ale je tam s dovolením, že mi to ještě neřeklo dost, přestaň, takže budu dál míchat. A tak to je hezký poselství, tak třeba se nám tam znovu ukáže. Tak, každopádně teď kartičky očistíme a jdeme se podívat na to, co nám tam, co nám vesmír pro lvy přinese. A jedeme teda na vlně lásky, očividně dvojka poháru vyskočila, já ji tam teda přidala zpátky, zamíchala, ale poselství pro lvy a energie, která bude v prosinci v tom posledním měsíci nabitá, ESO poháru. ESO poháru je láska, pohoda, emoce, ESO poháru je nejkrásnější karta na lásku, takže i v tomto ohledu se bude dařit v práci a ve všech aspektech našich lvích životů. Tak, královna mečů, tak u znamení Panny se ukázal král mečů jako někdo, kdo měl potřebu sdělit, co se bude dít v minulých, nebo co se dělo v minulých měsících a co by si přál, co se bude dít dál. Takže královnu mečů budeme my lvy poslouchat jako někoho, kdo má obhájit a říct, stalo se tohle, tohle se mi nelíbilo, tohle bych udělala jinak, tohle bylo super, tohle už řešit nebudu, jsou tam různá omezení a nastolení nového režimu. Takže královna mečů ukazuje analýzu, ukazuje fakta, ukazuje přímou komunikaci, ukazuje až moc extrémní upřímnost, což je ale samozřejmě dobře, protože pro některé dekády lvů není úplně příjemný řešit problémy, řešit něco hned, většinou se to nechá vyhnít, prostě z pohledu lva nesnášíme jakékoliv řešení a u některých lvů je hrozně velký boj s tím egem a s takovým tím postojem, jako no, tak ať si každý dělá, co chce, ale tady je důležitá trošku teď pokora a vyloženě královna mečů ukazuje teď povstaň a řekni, dokud je čas, protože právě proto, že se blíží ten nový rok, právě proto, že se blíží nová energie, ukončuje se ta transformace, přichází čas hojnosti, síly, tak ta královna mečů možná je u těch pan, protože ta energie je u nás podobná, jak lvi, tak pany, prostě jsou tam takové spojitosti a doplňování, tak přesto všechno prostě lvi oznamte zpětně, co se vám líbilo a nelíbilo. Pokud ještě potřebujete něco do konce roku dořešit, tak se ještě obraťte na různé prostě právníky, notáře, doktory, vyřešte, co potřebujete, právě proto, protože příští rok nabere trošku jiné obrátky a je potřeba mít na něco papír, mít na něco termín. Pokud se potřebujete na cokoliv objednat, byť to bude až na příští rok, udělejte to prosím, milí lvíčci, ještě teďkon v prosinci. Tak, jdeme dál. Tak, máme tady kartu mága. Už prosinec pro několik lvů přinese novou cestu. Možná některý lvíček právě ještě má pocit, jakože neví, ale ve jménu lásky, ve jménu pohody a právě proto, že řeknete své stanovisko, podobně jako Panny, tak karta mága je prostě poslem, jsi připraven. Můžeš, máš všechno, co potřebuješ, umíš, víš, už se nepodceňuj a jdi dál. Takže, milí lvi, pokud máte sen, jsem zase chtěla říct to slovo, který nepožívám, pokud máte sen a máte už tam ten cíl a je tam ten systém, kdy opravdu od ledna, od února, od januára, februára chcete něco získat, tak v tomto ohledu prostě poslechněte kartu mága, protože je to opravdu připravenost, ale je potřeba to ještě teď zatepla v tento poslední měsíc v roce vyřešit. Domluvit schůzky, pořešit nějaké platby,
pořešit nějaké záležitosti ohledně nějaké organizace, ohledně zdraví a i v té rodině oznámit, co se bude dít, aby už jste i u toho štědrovečerního stolu prostě seděli s čistým štítem a ať si každý o tom udělá úsudek, aby se to neřešilo pak po novém roce, byla by to škoda, protože ty energie, jako jsou teď do konce tohoto roku, už příští rok nebudou, budou opravdu jiný, takže čím víc toho vyřešíte, byť to bude třeba nepříjemný, že se to někomu z rodiny, z práce nebude líbit, tak to bude fajn. Další pro novinky, pro nové začátky je tady společná karta Esoholí. Hole je tedy životní energie, životní postoj, nálada, náš prostě naše životní energie a Eso je start, nové začátky. Takže čím víc toho ještě vyřešíte, objednáte, domluvíte, zařídíte, tím lépe, protože už prosinec, už ten poslední měsíc pro vás přinese spousty nových možností. Tak, já jsem teď vytáhla dvě karty na jednou. Je tady karta Blázen a karta Rytíř mečů. Blázen je skok do vody, takže pro spoustu lvů to bude opravdu, opravdu skok do vody, protože Blázen nám otevírá možnosti, o kterých jsme ani netušili, že zvládneme, že umíme. Je to zcela nový člověk, partner, přítel, který přichází do našeho života. Je to zcela nová práce, kterou jsme ještě nikdy nedělali, nová aktivita, nová cesta, nový způsob učení, prostě nové metody léčení u lvů, který prochází nějakým léčením a tak dále, takže se možná najdou tu svoji cestu. Karta Rytíř mečů je sice někde popsána jako bojování, ale my víme, že bojování vyvolává negativní energie, že se nebojuje, ale možná usilovně se vydat naproti tomu a obhájit, že prostě bude to po mým, jo, že ta moje cesta, to moje dobrodružství je správná, protože to tak prostě cítím a nenechám si do toho kecat. A možná právě to oznámit všem okolo je naprosto v pořádku, aby byli připraveni, že ten ten únor, že ty první dva měsíce nového roku budou úplně jiný, než jste fungovali třeba 10 let doposud. Jo? Takže to je pro vás připraveno, protože tam budou takové nabídky, které se neodmítají a je potřeba na to připravit. Je na to prostě potřeba připravit to okolí. Ptala jsem se na vztahy. Ohledně vztahu lásky karta císař ukazuje rodinu, zázemí, může to být rodičovský. Ano, tohle může být taky. Prostě vydáme se na novou cestu, budu se ženit, budu se vdávat, budu otevírat novou pobočku, přidáme si novou firmu, budeme prodávat nové produkty. Těch změn pro lvy je tam neuvěřitelně velké množství a proto ten císař ohledně vztahu ukazuje zodpovědnost, že i to rozhodnutí, to oznámení, které uděláte, se někomu nemusí líbit, ale vy víte, protože prostě tam je ta intuice, že vaše rozhodnutí je správný a že to za pár měsíců, roku bude v plusu, budete v zisku, bude se to vlastně všem líbit, takže nechte se nikým zvyklat, karta císaře je sebedůvěra, je to hojnost a správné rozhodnutí, možná vzít i zodpovědnost za všechny okolo ve vašem životě. Co se týče práce, tak pětka mečů ukazuje na překážky, problémy. V tuto chvíli je opravdu přiznat, že něco nebylo košer, že se něco nepovedlo, že prostě některé věci se vám nelíbily, že jste možná se nechali vláčet jakýmsi systémem v rodině, ve vztahu nebo v práci. Takže co se týče financí, milí lvy, přiznejte barvu, vyřiďte si nějaké finanční záležitosti nebo pracovní tak, jak jsou, co jste nestihli, co prostě nešlo třeba zaplatit nebo co je potřeba podělit. Právě v tom, že vám ten příští rok přichází ve všech ohledech prostě nový začátek a je potřeba mít všechno připravený. Takže už nebojujte, přestaňte se soudit, přijměte nějaké stanovisko, protože teď ještě do konce roku to lze nějakým způsobem pořešit a nechat dojít. Po novém roce už by to byla velká chyba. Takže ohledně financí si prostě nebojte přiznat, že se něco nepovedlo, nebo pokud se tam něco vyskytne třeba jako nějaká ztráta, nebo vám něco nedopadne, co si přejete ohledně financí, je to v naprostém pořádku. Ono to když přijde úplně něco jinak a jinýho a teď byste si pohnojili jakékoliv příjmy nebo zisky, které přijdou v novém, po novém roce. Takže tak. Takže když shrnu vůbec poselství pro lvy, podobně jako pany, zanalyzujte a řekněte, co máte na srdci, na
průběh celého toho letošního roku. Připravte se na nové začátky, které už možná budete moci trošku, jak já říkám, ochutnat, oňuhňat do konce tohoto roku, ale všechno ostatní přijde leden, únor, január, február. Nebojte se přiznat, že se vám nedařilo v něčem tak, jak jste si představovali, právě protože jste se nechali vláčet jakoby tím stereotypem, tou cestou, tou společností, tou rodinou, tím něčím. Tak prostě nedopadlo to, představovala jsem si to jinak. A právě proto, že chcete v tom příštím roce fungovat jinak, mít zodpovědnost za své peníze, za svoji práci, tak jak v rodině, tak i v práci si prostě nastolte nový režim. Jo? Nebojte se vydat úplně jiným směrem než doposud. Klidně se přestěhujte s rodinou do jiného města, otevřete si novou pobočku, začněte prodávat úplně jiné produkty nebo se začněte věnovat úplně jiné práci, než co jste dělali. Tak, zamícháno. A karta na prosinec, na december nám ukázala chaos. A to je přesně to, co se teď pro většinu lvů a lvíčat děje, právě protože nemají všechno vyřešené. Jo, jsou to ty spojitosti, tak se zaměřte na to, co jste nedodělali, co jste nestihli, co bylo jinak, než jste si představovali, jakým směrem jste šli. U někoho to může být studium nějaké školy, u někoho to může být nástup do jiné práce, na nějaké oddělení. Může to být i úplně nezdravý životní styl nebo proces léčby, která se úplně nelíbí. Takže tato karta ukazuje vystup z toho chaosu a začni pomaličku, krůček po krůčku odklízet ten bordel. Byla by škoda si to nechat na příští rok všechno, protože prosinec jako takový přináší už prostě tak jako tak vystoupení z toho chaosu, vystoupení z toho nefunkčního, právě to, co musíte oznámit, právě proto, aby přišlo to sebevědomí, pořádek, nový začátek a štěstí je symbolem na prosinec pro všechny lvy. Ale bude to chtít opravdu být chvíli nepříjemný, možná pro někoho a prostě říct, jak se věci mají. Takže milí lvi, já vám přeji hodně energie, hodně nadhledu, hodně klidu, klidového postoje k tomu, co se děje, co se vám nelíbí, ale čím dřív a čím víc toho vyřešíte, oznámíte, zase objednáte, tak budete mít příští rok klid, protože ještě do konce roku už budete moci, jak se říká, ochutnat nějakou trošičku toho nového, co se pro vás příští rok chystá a vlastně co jste si připravili, kam směřujete, kde jsou vaše sny. Mějte se báječně.